Michaela Tulachová je velká holka v malém světě. Cílevědomý detailista, který miluje svou rodinu, přátelé a naštěstí i sebe sama už. Je o změnách, kterým jsem si prošla, ač je mi 28 let, letos 29, tak možná jsem mladá, ale mám pocit, že jsem si prošla životními událostmi, kterými si prošel možná každý druhý, jen každý druhý o tom nechce mluvit. A já jsem se rozhodla to dát na papír a říct to světu. V místě je vždycky dítě a manžel samozřejmě a na třetím místě mám běh, takže já na svý koníčky mám vždycky čas. Když teď nebudu mluvit o rodině, tak se snažím běhat opravdu často, pokud to zdraví zrovna dovolí a pokud je na to čas. A další koníček je čtení, tak na to si snažím dělat každý večer čas, když to manžel dovolí. A nemyslím si, že při rodičovský dovolený není čas na plno ostatních věcí. Naopak já jsem při rodičovské dovolené začala teprve žít. Maminka? Myslím si, že maminka jsem skvělá. Mám totiž úžasnou dceru. A ta dcera mě naučila plno věcí, které jsem doposud neznala. Naučila mě, že nemusím být pořád tvrdá a když se mi něco nepovede, tak se občas tomu musíme i zasmát. A že smát bychom se měli opravdu hodně, protože ona se směje od rána do večera a ona se směje, i když na ní křičím. A to je právě to úžasné, že mi ukazuje cestu, kterou jsem měla objevit dávno. A jsem hrdá na to, že mám nejlepší kamarádku, svoji dceru. Manželka jsem asi o krapítek horší než maminka, ale jak kdy. Asi jsou dny, tak jako každý to má, že jsem opravdu dokonalá žena, že myslím 100% na svého muže. A jsou dny, kdy těch priorit tam je bohužel ten den víc. Protože vím, že ten manžel za jeden den určitě neuteče, když ho nebudu mít na prvním místě. Podmínka bude asi nejhorší. Snažím se být hospodinkou dobrou, když jsem opravdu doma, ale můj manžel miluje praní prádla. Nežehlí teda, ale pere, strašně rád pere i to, co nemusí. Překvapila jsem sama sebe, asi když jsem uběhla půlmaraton. To asi bylo největší překvapení. A překvapení pro mě je taky veliký, že jsem víc máma než kariéristka. Dneska vím, že životní sen je zůstat takhle strašně šťastná, usměvavá a přesně tak chci, aby vedle mě zůstala moje dcera, můj muž a budoucí děti, doufám. A aby jsme se všichni drželi pevně za ruce a měli úsměv na tváři a ne předstíraný, ale opravdu upřímnej a ze srdce. A to, že jsme na světě strašně rádi, tak to je můj životní sen, být na světě strašně ráda. A neříct si nikdy, tady nechci být teď, chci utíct, chci pryč. Tak ne. Já jsem tady strašně ráda.